Dámy a pánové, dobrý večer. Dovolte mi, ještě předtím, než se vám nesmazatelně vrýjí do paměti, abych se představil. Jmenuji se Miloš Knor a přijel jsem z Rudolfova, to je těsně vedle Českých Budějovic. Původně jsem měl v plánu přijet a vzít to od podlahy, zkrátka rozbalit to, ukázat vám Pražákům, jak se to dělá. A to jsem nečekal, že přijde tolik lidí. Každý z vás jistě dělal někdy něco poprvé. A když je to poprvé, může se vloudit nějaká chybička. Na toto téma vám budu vyprávět příběh, o kterém moji známí říkají, že má 5 P. Já vím naprosto jistě, že těch P je tam mnohem víc. Kolik přesně vám neřeknu, ale můžete zkusit počítat. Příběh jsem nazval poprvé. Praha, pěkný podkrovní pokoj, 4:30 popoledni. Po pokoji pobíhá Petr. Připravuje pohoštění. Peče pizzu. Pod plechovou poklicí pobublává porková polévka. Přijde Pavla. Poslední překotné přípravy. Prostřeno. Pohárky. Pivo. Pizza. Polévka. Pišingry, piškoty, preclíky. Pečení pstruzy, pražené parmy. Pistáciový puding. Pomeranče. Pornografie připravena po pravici. Pátek podvečer, potemnělé, poloprázdné parkoviště. Pavla pohodlně parkuje. Pak postupuje po schodím. Pavla. Pěkná plavovláska. Perfektní postava. Pevná prsa. Precizní půlky. Překrásná piška pod pravým předloktím. Pořád pana. Pojď, pobízí Petr. Předává puget, poděkování, polibek. Pijí pivo, papají pizzu. Pavla pochválí pohoštění. Především polévku. Po 5 planých pokusech Petr pokládá Pavlu. Palcem pravice pokouší přesku pod prsenky. Počkej, pomohu. Později polonahou Pavlu pokrývají pouze poschrnované podkolenky. Petr pohladí prsa, pak předlouze pusinkuje Pavlu přibližně 5 palců pod pupíkem. Poté prstem překontroluje prostupnost partnerky. Připravena. Poprvé pomalu, poprosí Pavla. Pochopitelně. Přitakává Petr. Pozvolna přitlačí. Průnik. Poprvé píchá. Paráda. Pavla profesionálně přiráží. Prej poprvé. Promiskuitní potvora. Prastará proutěná pohovka praská pod pohlavním propletencem. Pravidelné pohyby, přerývavé povzdechy. Pojednou Petr pošeptá. Polikáš pravidelně pilulky, Pavlínko? Pavla prudce přidává, pak přísně přikáže. Použij prezervativ. Příliš pozdě. Promiň, plaše Petr. Pokrytče, procedí Pavla, pak prchá. Petrovi pomalu povadá. Potrat? Půjde Pavla? Pochybuji. Příliš pyšná. Potřebuji panáka. Prachem pokryté poloprázdné police poskytují pouze portské. Postačí. Pomalu pije, přemítá. Přijde potomek, povinnosti, práce, problémy. Pápá pohodlný povaleči. Pije portské, pláče. Pak pije pořád. Posera.
Pokračování příště.